Vetřelec! Vetřelec! Dáme mu mrkev. No jo. Mrkvičku vetřelci mají rádi, no jo. Tady máš... Tak znova. Jo! Čus! Vítejte u dalšího partu, který je 12. U MacPixela! No jo, no jo, no jo. Jdeme na ten speciální level, který tady mám v plánu už dlouho. Co to do prdele bylo? Který tady mám v plánu už opravdu dlouho. Teďka jsem se k němu konečně odhodlal. Jsem schopný ho teďka okamžitě, ale okamžitě dohrát až... přes všecky zlatý, no jo. Vezmeme ty, jdeme... To si děláš prdel, to si děláš, ježiši, nikdy jste, já ty speciály mám opravdu nejradši, to jsou takový momentky, to není možný, jdeme rybařit, pánové. Jak jsem řekl, tady ty momentky jsou fakt speciální, no jo, no jo. Hvězda smrti, pane Luku Skywalkere, já si vezmu světelný mač a tady rozsekám E2D2 ve týmy dynamid. Ten je zachráněn. Hvězda smrti byla zničena. To bylo přece účel, ne? Takže já jsem Sid. To je paráda. Vetřelec! Vetřelec! Dáme mu mrkev. No jo. Mrkvičku vetřelci mají rádi, no jo. Tady máš... Děláte si ze mě prděl? Děláte si ze... Replayová! Co to vyvádí ženská mizerná do kuchyně? Vezmeme kouzelný lektvar, protože HPTR, no, to pomůže. Ze mě se stal dynamit? To jsou teda pijavice tady to. Jako místo bradavice, víte, to je, to byl takový fórek. Paráda. Takže, pane Terminátore! Co si myslíte o tady toho? Myslíte, že se s tím něco stane? Uděláte s tím něco, pane Terminátor? Terminated! Vyřízené, no. Já ten den nikdy nezachráním, že ne? Fajn, co tady máme? To ne, já jsem uprostřed palby, ale prstínek je můj. Jenom můj! Nechám si ho na shledanou a dám ho na dynamit, to pomůže. Vezmeš si mě? On se z toho posral. Jo, to se stává běžně, vždycky čtu za holku a řeknu, vezmeš si mě, tak ona se mě z toho posere. Proto si nikoho nechci vzít. Paráda. Takže co uděláme teďka? Já bych vzal normálně náš věrný a krásný prud a vezmeme jí za vlasy, no to pomůže. Tak za vaginu, za voko. Dobrá, tak chlapče. A den je zachráněn, konečně se slíkla, ne? Já tý hře nerozumím. Já tomu nerozumím, já bych si tolikrát zachránil den a oni ne, v žádném případě. Dobrá, hele, vezmeme R2D2, kopneme do něj a z něj, no jo. No jo, no jo. Kdybychom nebyli úplní kokoti, že jo? Ach jo, proč od těch robotů furt dávají dynamity, proč? Dobrá, co uděláme tady, hele, replayová! Skoč do tý hlavy, pane bože, máš sobě... Co mi dáváš facku, ty krávo? To je svině. Normálně ona se je vetřelce, ale ne. Ne, ona by, než aby skákala do té lávy a zachránila celý lidstvo, tak radši mi dá pacando a čus. Takže, hele, prosím vás, jak se jmenuje? Bumbal. Chlastej, Bumbale. No jo, ty seš na soska, viď? No jo, ještě prosím. Jožiši Kriste, to je dobytek. Tahle ti stlami, ty prasáku, přestaň krkat už. Přestaň! Ty v dobytku jeden! To je prase, opravdu? Ne to v sobě držel aspoň týden. No jo. On se zdál, že je takovej nafouknutej trapáček jeden. Fajn, hele, vezmeme rozbužku a dáme jí do tady toho, to pomůže, tak do lávy. A jo. A den je zachráněn. Škoda. Terminátore, ty vole, jsi naprogramovaný na to, aby se zachránil den. No tak, já si vezmu toho druhého, tebe nechci, vole, já chci tohle. On na mě prdí! On na mě prdí! Ne!
usnul. Proč jsem to dělal? Fajn. Já jich zatáhám za kozy, to pomůže. Táhni ženská, teď tady budu já. Ach jo, ty ženský, ty jsou tak nemožný v těch hrách, to je hrozný. Jenom ve hrách, ne, že mě uvidíte potom někde naživo a že mě dáte přes držku, jenom ve hrách. Jo, dobře. Fajn, Luke Skywalker, na kopu ti šoura, dobra, tak Darth Vader, na tobě na kopu šoura. Ne, jo, jen škrt. Petra Páček, musím si, že budeš škrtit mě, ale ono ne. Dobra, zpátky u vetřelce. Ripleyová! Já ti dám mrkev, tyjo. Ty krávo, dej se ho mezi prsa. Na, žer mrkvičku. O, ty jsi draží kovna. Ach jo, za tím vetřelcem určitě, ono by to normálně došlo, ale ten vetřelec, já nevím, co v tom tyže mají ty ženský, no. Hele, já tady uvolním kohoutek, to pomůže. Jo. To jsem měl v plánu. Dobra, jdeme zase do. Ne, to jsme vlastně udělali. Hele, salon, já půjdu do salonu, tyhle se vychcát, já potřebuji na záchod! Tak dobře, oni potřebuji se pořádně vysrat, ty to viděli. No jo, na kopu. Vystřel po něm. Ty máš stříkací pistole, ty kriple! Ach jo. Fajn, co jsme tady ještě nedělali? Já jsem neskoušel rybařit vlastním tělem. Skákej tě, no. Děláš si prděl, že jo? To je MacPixel tady to. Dámy a pánové, právě jste se stali svědky toho, jak jeden úplný kokotík je naprosto silný. Ježišmarja. Ale já půjdu mečovat. Já si vezmu světelňák a jdu mečovat. Čus! Žer si to si děláš prděl. On má v krku zrcadla, ne? Ježiši Kriste, tak to jsem nečekal. Ale na Vader myslím, že je poražen a taky přišel o panictví. Nebo panenství, já nevím, tyjo, co v tom zadku má, ale dobře. O něco prostě přišel. Jo. Dobrá, ale já se zeptám pana vetřelce. Pane vetřelec, jak se máte? Co Ripleyová? Co dělá Ripleyová? Ne mě! Ripleyovou! Ty kriple! Já jsem měl umřít? Ve mně byla bomba? Proč žeru bomby? Jsem plný kokot. Dobrá, no. Tak jo, jak chcete. Já vezmu tady tu blbost a dám to na koutek, to pomů... Ty chuju! Ne. Také přijdu o své bonusy. Ty fofermané, vole. To není možný. Na všechno jsem to už používal. Do piče! A tak jsme bros. No to není možný. To není fér. Prostě si vystříkni na ten dynamit. Aha. To je vtipálek. Ach jo. Až to udělám, tak budu mít zase zlatou, tyjo. A už to bude mít toto i všecko. A nebudeme mít bonus. Hele, já si jdu zamečovat s tady tím Skywalkerem. Já už mám dost. Tahle hra mě zbavuje všech odpovědnosti, čemu jsem do dneška věřil. To prostě... Já už nevěřím ničemu díky tady té hře. Ne. Prostě tady budu moct udělat úplně cokoliv. Klidně budu moct vzít ten prsty a teleportovat se dovnitř. Do salonu, ty vole. Zase nebude mít bonus kvůli mě. Já jsem takový kokot. To jsme zkoušeli. Na slunce, vole! Vezmeš si mě, sluníčko? Bude ze mě negr, když si mě vezmeš. What the fuck? To už jsme byli takhle blízko tomu secretu. Dobrá, jdeme na sluníčko samotný, jo.
Hele, dynamit už tam není. Ještě všechny zlatý, ještě všechny zlatý, ještě všechny zlatý. Dámy a pánové, já už nevím, co to hraju za sračky, já už fakt nevím, tyjo, řekněte mi, co mám natáčet, protože tohle to, tady ta hra. What the fuck, co to je, co to je, jako putí koule, tyjo, budeš tam mít kouzelnou hulku nebo ne? Ten podvodník, já jsem věděl, že celou dobu tam to skrývá. No jo, co jsme s Terminátorem ještě neskoušeli, jsem tady zkoušel všecko. Vždy jsem tu zkoušel všecko. Skočit do lávy, to jsem neskoušel. Hop. Ježiš, to je blbec. No jo, to máme za to. Hele, máme možnost udělat secret. Máme možnost udělat secret. Dobrá, co udělám, já odejdu prostě. Leave now, naschledanou, tyjo. Ty hajzl! Elektrošokus! No jo. Brumale, dělej něco s tím, ty vole. Nechci dostat taktický šok, já to dám, já mu to mrsknu vo hlavu, hajzlovi. Na! A čus! A jde nezachránit. No tak, co jsem tady ještě nedělal? Ještě jsem nekopal samotného Harryho Pottera do koulí. Mrt. Počkat, na něj jsem už testoval náš Drinog. Tak počkat, na samotného Bumbala jsem ještě neskoušel nic. Ty seš falešný dědek! Já jsem viděl, že jsi ten elixir předtím. Showriden. To je takový lhář ten člověk. Zakažte ho. Fajn. Teďka uděláme to, co jsem měl v plánu už v 10. partu. A to, že mu to mrsnou hlavu tady tomu. No tak ty vole. Fajn, tak tady tomu. Tak tomuhle. Žer MacPixel a MacPixely. To jsem dělal už. Dobrá, teď mi můžete vyspojilovat, co mám udělat, protože já to nevím. Já na to prostě nepřijdu. Paráda. Den je zachráněn. To je fakt skvělý. Lidičky, já se s váma pro dnešek loučím. Tady ty bonus rovny jsou úplně speciální, opravdu. Paráda, já se těším, až udělám další. Takže se mějte a pro dnešek se mějte hezky, krásně, užívejte si palačinky doma a doufám, že přineste domů krásné známky. Mějte se a čus! Rád tě poznávám, ty vole bro! To už je po třetí a zase mi utekl. Vždycky, když mám hlad, tak se chytají nejhůř. Páni, co si vyváděl, máš úplně rozbitou držku.